Vlastně, že už je 380 Apple Store, na kterých má Apple 100% marže. Takže... No, vypadá to, že dnešní kino začne smekem. Ano, to by mohlo být zajímavý. To bude hodně zajímavý. A já budu hodit kanálu. Ukazuje se, jak to, že budeš hodit kanálu? Je to tak, jak jsem říkal, mluví se o Mountain Lion. Přesně tak. To se může i klidně dneska v rámci zavření store, se to otevře mezi novýma věcma, může být klidně i mic. Měli bychom zdůraznit, že se stáhlo 7 milionů kopií Mountain Lionu během vlastně 2 měsíců, což je hodně zajímavý číslo. Hlavně když vezmete v potaz, že spoustu lidí si myslím, že má doma víc počítačů a vlastně vy můžete jednu kopii najistovat, pokud se nepletu, na 5 počítačů. No to tam bude započítaný, protože tam je napsané, že se stáhlo, ne? Že se zaplatilo 7 milionů kopií. Okay. Ale i tak, já třeba, že si ho stáhnu, nainstaluji si ho na Play Store a ty prostě instaluji si ho na všechny své zařízení. Takže asi těžko říct. No. Také se mluví o novém MacBooku, jakožto MacBooku s Retinou samozřejmě, jakožto nejlepším MacBooku, který Apple kdy uvedl. A společně, celá řada společně s MacBook Air jsou není tady nejprodávanější, nevím, jak to správně přeložit, nejvyhledávanější zařízení nebo nejžádanější zařízení na americkém trhu po poslední 3 měsíce. Zhrnutí je takové, že to je spokojený z výsledky své divize. Ale myslím si, že to budou prodeje, protože tady se mluví o tom, že pouze v červenci byla poptávka po MacBookích společně s MacBooky 27% jenom na americkém trhu. Zbytek si rozdělila konkurence. Za 6 minut jsme projeli počítače, jdeme na iPad. iPad? Tam by mě zajímalo, co se bude dít. Já se nejvíc těším na koláčky, kde zase budou hrabat další koláčky, kde jsou první. Na to se hrozně těším. Co tam budou ukazovat? Hele, jenom za 4 roky se prodalo 17 milionů iPadů. Předpokládám, že to budou převážně iPad 3. Jo, jako s iPadem, jo. Na iPhone. Jo. Moc stejně nerozumím tomu, jak zvládnu za 3 měsíce vyrobit 17 milionů zařízení. To prostě mě nejde do hlavy. A ještě s výstupní kontrolou a tak dále. Pokud se bude mluvit... Teď lichnu zase velice pěkný článek z té fabriky, kde se tam dostal jeden člověk, jako čínský novinář. Pár mu tam mohl pracovat přímo údajně na iPhone 5C a myslím si, že je to zajímavý člověk. On se tam to tak dělal? Ano. On se nechal najmout, několik dnů tam dělal, všechno to se psal. Jak moc je to legitimní, těžko říct, ale je to zajímavý čtení. Hmm. Tak, tady se bavíme o nějakých 80, takhle. No. Zase Tim Cook říká, že pokud by... iPady se prodávají víc než jakýkoliv počítač od konkurence. A co se týká jednoho produktu, až dohromady všech iPadů se prodalo již 84 milionů. Což opět klobouk dolů. Minimálně, když si vezmeme, že iPody se prodalo 100 milionů po nějakých 6 letech, nebo po kolika, možná po 7 letech. Podle toho, co říká Tim Cook, má v současné době iPad 62% podíl na trhu tabletů. 68. Worldwide tablet market share. Ale on mluví teda jenom o April June 62. Za kvartál. No, za jo, takže kvartál. O té doby, co vyšel vlastně. No, o té doby, co iPad 3. A co se týká internetového trafiku, tak iPady zachytávají 91% veškerého trafiku, který vchází z tabletu. To se ti moc nezdá, Dave. Klidně můžu. A Dave tvoří těch dalších 9%. Samozřejmě to zase si dobře to tam postavili, že to tam byli za 3 nejsilnější
prodeje. No jasně, měsíce za prodeje. A těch 91% to bych chtěl vidět tu hvězdičku a to vysvětlení, ale tak OK. Otázku, jaký budou Vánoce, no, to taky ukáže. Vládě, jak si máš nějaký takový ty mockupy s iPadem mini, tak by taky neušpidlo, kdyby jsi tam třeba líknul něco. Myslíte, že bude iPad mini, jo? No dneska ne, myslím, ale když se nemluví, tak... Máme. Já si myslím, že pro Apple je nový iPhone tak jako kdyby zajímavý, že si ho nechce kazit jiným produktem. Myslíš tenhle? Myslím tenhle. Pokud vidíte teďka na obrázku ty mockupy, které jsou vytvořeny na počítači, tak tohle v podstatě bylo vytvořené na základě údajů, které se posílali do firm, který pro Apple vyrábí příslušenství. A na tom iPadu mi je zajímavý to, že oproti velkému iPadu má zúžený okraj, pokud to držíte na výšku, že nemá tak široký okraj. A teoreticky by mohl být jen o malinko větší než to zařízení, co tady drží v ruce. V podstatě by to mohlo být podobně velký, akorát ten display by šel od kraje ke kraji, nebyl by tady na myči, což si dovedu tak představit. Prostě ne 16.9, ale 4.3. Akorát, no. V jedné ruce by se bez problémů dal udržet a váha. Co by bylo primárně na výšku, to je v pohodě. Těšíme se. Tak, teď se tady baví o tom, že... 250 000 aplikací, čistě pro iPad optimalizovaný. To je daleka největší síla iPadu, tady tohle, že ty aplikace prostě na tom vypadají. Ale stejně je spousta aplikací i od velkých tvůrců, které nejsou pro iPad vůbec připravený. Třeba před dvěma dnama představený nový YouTube, ignoruje iPad. Není. Jenom iPhone verze, takže se ti na iPad zobrazí v tom malým rámečku. To je otázka času samozřejmě, ale... Ono je pravda, že jako, co se týká YouTube, tak na iPadu webovým rozhraní je docela jako obstojný, nicméně tam nemůžu používat playlisty a tak dále, co na platu. Tak, 250 000 aplikací pro iPad. A 400 000 000 iOS zařízení prodaných. Exactly. Já si chápu, že tohle číslo, tak průměrný uživatel si stáhnul víc jak 100 aplikací. A dobře. Jo, tady se, jo, chápeš, no. Taky se tady baví o tom, že ať věříme nebo ne, že každá aplikace má svého fanouška. To znamená, že každá aplikace dostala minimálně jednu hvězdičku. 90% ze všech aplikací má tady uživatelé dohodný, ne? Ne, ne, na 90% všechno jinde... Tady to je tak usekaný... Se stahuje každý měsíc. To znamená, že si jako jednou za měsíc aspoň stáhne jednou. Já nevím, právě tady mluví o 700 000, ale... To je ta Nokia. A na začátku říkali, přepněte vaše telefony do silent modu. No a to jste mi nevyřídili. Tak jo, co je revolučně fenomenální. Teďka se... já za to nemůžu, tady o tom píšu, že je to revolučně fenomenální a já nevím, o čem mluví. Prostě tak to dopadá, když se díváte na textový přenos. Zbytečně vyvoláváte felpa, který vůbec nemusí být. A hlavně na živém přenosu. Tak, průměrný zákazník stáhne více jak v té aplikaci, to jsi před chvíli říkal. Nyní máme na obrázku úžasný v podstatě přehled veškerých iOS zařízení a Tim Cook říká o tom, že k červnu 2012 se prodalo 400 000 000 iOS zařízení, což znamená Apple Touch, iPhone, iPad. Dnes představujeme iPhone 5. Takže jako pokud o tom ještě náhodou někdo pochyboval, opravdu se to bude jmenovat iPhone 5. A bude ho představovat Phil Schiller. Já jsem tak zpomalený, že jsem se k tomu nedostal. Bum, hej! Je tam. Musím vám upřímně říct, že se omlouvám všem, kterým jsem nadával za to, že furt mluví o iPhone 5, když to není iPhone 5. A je, přes... je to 6. generace iPhone, jo? Přesně tak, je to 6. generace iPhone. A takže... už ho i vidíme naživo. Teď vám ho... Vidíme, tak, vidíme a teď předchozí. Ne. Když už tady všichni... Stojí na postavci a je širší, jo, je delší než širší. No, tak jasně. Ano, je tam vidět o řadu aplikací víc. Samozřejmě je to údajně nejkrásnější produkt, který kdy je to dělal. Romane, neutíkej. Když já se stydím před kamerou.
mezi tím, co se dorovná na Čanča, tak si můžeme povšimnout, že ten nový iPhone má opravdu vyšší diskový. A už ho tam dávám. Ale je tam aplikace, kterou znám, tak nic. Reminder, mapy, recall, passbook, všechno tam je. Celý to tady. Opravdu je vyšší než doposud a zezadu vypadá úplně stejně, jako jsme čekali. Tu je hliníková záda nahoře a dole, v místech, kde budou pravděpodobně umístěny antény, je použit nějaký jiný materiál. Takže no, jelikož je prý celý ze skla a hliníku, takže to typu, že to bude sklo. Tak, to bude sklo. Úžasný. Ach, chyfilvej. Nicméně musím říct, že co jsem se díval... 18% tenčí, ne? No, má jenom 7,6 mm. Teď jsem chtěl říct, že to by mohlo být možná i lepší jak 4. A on asi fakt je... On asi bude. 7,6 mm na troušku, no. To je docela síla. Nicméně jsem chtěl říct, všechny fotografie, co jsem viděl u nich v obrázku z fabrik, tak se mně zdálo, že to sklo z té čelní strany bylo matný. Mně se to hrozně líbilo. Nemyslím v oblasti obrazovky, ale v oblasti, kde je vlastně to černý nebo bílý okolí. No je, počkej, 20% lehčí, což je hrozně moc nepřijde, tyjo, ale to je jako dobrý progres. Tak zeptám se blbě, a je hliník lehčí než sklo? Předpokládám, že jo. Možná použili Gorilla Glass 2, což by mělo být taky na stejnou ploušku pevnější. Phil Schiller uvádí, že velkou výzvou při vývoji tohoto nového iPhoneu bylo, aby byl lepší a menší. Takže tím myslí asi tenší. Protože menší evidentně není. 4-palcový displej. Rozlišení 1136x640 bodů. 326 bodů na palec v rámci toho, čemu... 16.9 přesně. Je to to, o čem se spekulovalo, že v podstatě... rozlišení, o kterým jsem mluvil, a velikost displeje, o které se spekuluješ nějaký ten pátek, jsou skutečně pravda. Velikost jsou 4 palce, rozlišení teďka říkal Vláďa. Teď bude obhajovat, proč vybrali tohle velikost. Mě hlavně zajímá, jak se Apple popere s tím, jak budou fungovat v podstatě současné aplikace na nový iPhone. Vysvětluje, proč vybrali tu velikost, mluví o tom, že se to podá asi obsáhnout bez problému jedním prostorem, což se určitě bude dát. Hlavně, kdo z vás má iPhone, určitě víte, že pokud píšete SMSku a píšete už i další zprávu, tak v podstatě nevidíte žádnou předchozí zprávu. Klávesnici si zakryjete dvě třetiny displeje. No, přesně tak. Máte klávesnici, nad ní máte ještě v podstatě místo, kam vkládáte text a překryjete si ty všechny předchozí zprávy, takže to trochu postrádá smysl. A na tomhletom displeji se vám i v launcheru vejde ještě jedna řada aplikací navíc, jo. Takže vlastně budete mít na jedné obrazovce o kolik to je, 4 aplikace víc, což je určitě dobré. A jak si Davide mluvil o tom, že bude určitě lehčí, tak je, protože váží nějakých 112 gramů. Což je zhruba o 20% míň, než dnes váží iPhone 4S. Mě tady zaujala fráze, všechny náš software je updateován, aby si s tím poradil. To znamená, že dost možná bude potřeba ten software upravit, aby to na tom nějak rozumělo. Určitě, já si myslím, že bude potřeba upravit, aby se přizpůsobilo tomu rozlišení, ale jak který? Podle mě, pokud budeš mít aplikaci typu hlásnu, právě Messages, tak je dost možný, že asi jenom využije v podstatě ta jedna vrstva pro automatické rozšíření. U starých, a podle toho, co tady píšou ti, co jsou přístupní na místě, tak u starých aplikací budou aplikace zobrazeny v prostředku displeje s černými okraji po stranách, dokud autoři aplikací neupraví. To je... Takže aplikace do upravení budou zobrazeny ve středu, tmavý okraje nahoře dole. Já si myslím, že to půjde hodně rychle, ono se to nezdá, ale ty úpravy nebudou nijak zásadní. Slibuješ to za vývojářskou obec, ne? Prosím? Slibuješ to za vývojářskou obec. Já slibuji za vývojářskou co? Obec. Ano, za to obec to slibuji, protože si myslím, že to bude práce na půl dne, maximálně. Nicméně Apple mluví o tom, že updateoval Keynote Pages Numbers, iPhoto, iMovie a GarageBand, ale nevybavuju si, že GarageBand a... GarageBand, že by byl způsobený pro iPhone někdy. Byl?
Jo, protože jenom to je trošku mimo můj zájem. Jenom pages nám zase jsou jasný. iPhoto, iMovie vím, ale GarageBand těžko říct. Si myslím, že to je akorát místo, aby tam mohly být reklamy uložený. Výborně. Já si myslím, že aby lidem nevadilo, že jim reklamy zakrývají část obrazovky, tak jim vlastně reklamy nebudou zakrývat vůbec nic, podobnou mít stejnou obrazovku a navíc reklamy. Udělali jsme speciální API, aby tam mohla být rovná reklama, nemusíte nic dělat. S novým iPhonem budete mít reklamy úplně zdarma. No, necháme si to patřezdovat samozřejmě. No, vy radši vtipujete, ale přesně do toho proužku, který přidali, se fakt vejde AJC a veškerý tady ty reklamní banery. Ale aby jsme se zase vrátili k trochu serióznější rovině, tak nový displej prý pokrývá plný sRGB rozsah a má o 44% lepší saturaci. Já jenom připomenu, co bylo, když mělo teďka tiskovku Motorola, kde ukazovali Motorola M, která má o 40% lepší saturaci než iPhone 4S, tak tohle má o 44%, takže zase jsou nejlepší. Takže jsme nechali přeměřit. A nebo spíš upravili metodiku měření tak. Tady mluví o tom, že obsahuje dotyk. Není to ta nová verze displeju od Sharpu, která má integrovanou dotykovou vrstvu v displeji. Já si myslím, že jo, díky tomu totiž dosáhli 40% větší saturace. No, takže vypadá to opravdu tak, že i tenčí iPhone je díky tomu, že přímo ve skle je nyní zabudován displej, podobně jako tomu v podstatě bylo iPhone 1. Akorát tady chybí ta prostřední vrstva, tím pádem díky tomuto zařízení bude mít jak lepší displej, tak teoreticky by možná mohlo líp reagovat na dotek, když nenapadá jak moc. A bude mít LTE. Bude mít LTE. Takže opravdu rychlá data v Česku na dvou BTS kartuši. Jo, někde upraví možná. Pokud je to teda to samý LTE, co se používá v Čechách. To je další věc, no, ale... Baví se o tom, že mají single radio, single chip, dynamickou anténu, ale co ještě tady teda neprohlásili, ale co jsem četl různý spekulace, že iPad bohužel, u něho se to nepodařilo, ale u iPhoneu se budou snažit u LTE pokryt veškerý vlastně regiony, protože v Evropě je schválená frekvence pro LTE 800 MHz a iPad 3 v podstatě podporuje, pokud se nepletu, 1600 nebo 2600 a 1900, nebo jak to je? 1800 a 2600 MHz. To asi. Což u nás taková sice obávám, že nevznikne v dovolené době možná vůbec. Vypadá to, že nový iPhone bude asi mít úsporu jak na baterce, tak ve vnitřnostech, vzhledem k tomu, že se mluví o tom, že si jim veškeré věci, včetně hlasu i dat, podařilo integrovat do jednoho čipu. Což znamená, že teďka nebudou dva čipy na data na hlas, jako GSM modul. Což museli udělat i proto, že vlastně snížili jak hmotnost, spotřebu. Tak... Hmotnost, spotřebu, velikost. Ty museli integrovat. Už se tady mluví asi o tom, co ty říkal, že to všechno vládí dat do toho stejného modulu. Mluví se tedy jenom o Severní Americe. No, já už tady vidím teda Asii. Jo, Asie, já jsem ještě viděl jenom Ameriku severní. A v Evropě T-Mobile v Německu a v Británii E, operátor E, neznám. Oni mají EE, jo? Tam operátora. My máme všechny EE, oni mají jenom jedno. Dobře. A co takhle zesílit? Máš pořád mikrofony, to co? Dobře. Pokud nás málo slyšíte, tak přilepte hlavu na monitor. My budeme mluvit hlasitěji. A my zkusíme i více křičet. Některý počítače dovolí ze Series, takže... nevím, jak na tom byl iPhone 4S, nicméně nový iPhone má podporu N-kový sítě. A má duální rádio, což je vlastně poprvé. Nejenom na 2,5, ale i na 5 GHz. Což doposud měli pouze iPady. A iPhone ne. Přenosová rychlost na Wi-Fi až 150 megabitů za sekundu na iPhone. Při použití 5 GHz sítě. Tak. A jdeme na hardware A6 či? A6. Jo. Faster performance, jenom řeknu, že... Dvoujádrový, dvou grafiku. Dvakrát rychlejší procesor než u 4S, dvakrát rychlejší grafika než u 4S. Což mě zajímá, jestli tam dali o dva grafické čipy víc, což je v A5X na novým iPadu. Nebo jestli tam mají kompletní nový... Držíme si pořád dvoujádra?
Dvakrát výkonnější procesor. Jako to má o tolik větší výkon a tak a větší, tak je dvakrát výkonnější. Je to možný, nebo... tak ono se hodně spekuluje, že... To je ono, už tam. Máme násobky, kolikrát to rychlejší, tak. A takhle. Takže 2,1x spustí rychleji aplikaci Pages, 1,7x uloží rychleji obrázek Cyphoto, 1,9x rychleji zapne aplikaci Music a zobrazí obsah aplikace Keynote 1,7x rychleji. Takže nás všichni vidíte, protože nám tady kolabují veškerý systémy. Co kolabovat můžu. Právě Phil Schiller říká, že vývojáři budou milovat to, co nový čip dokáže, což jsem zvědav. Hlavně by mě zajímalo, jestli opravdu nový iPhone bude mít NFC čip, protože podle mě to je docela jako těžká budoucnost už před rokem. A jestli teďka uvádí zařízení, který se dostane do prodeje za měsíc a nebude mít NFC čip. Takže celý rok tady nebude iPhone, přesně který... Tak, kde i v takovým zapadáku, jako je Česká republika, už je po pilotním provozu a už v podstatě se startuje ostrý provoz NFC nákupů, kdy se vyměňují terminály. Ale oni nikam nemusí spěchat, protože tohle je technologie, která dokud ty nezavede Apple, tak se prostě masově neujme. Tady by to bylo dobré, kdyby to udělali, oni kdyby to udělali nějak neproprietárně, aby to bylo kompatibilní s ostatníma, tak věřím, že by se to mohlo úplně akcelerovat používání. Ale pokud to oni neudělají a neudělají to teďka tenhle rok, tak se to nikam posouvat nebude a oni se to zadrženou, jako to se nebojí. Mluví se teďka o nových hrách na iPhone, vzhledem k tomu, že se zdá, že má asi nejvýkonnější grafiku z zařízení, co teďka má Apple produkci. Tak se tam ukazuje Real Racing 3 a taky se asi bude mluvit o nějakých Need for Speed, nebo ta firma, která dělá Real Racing, spadá pod EA. Teď se na to dívám. Nový iPad Touch 40 hodin hudby, což si myslím, že taky hodně. Kolik bylo dřív? 30? Myslím, že je 30, no. No tak tam jde o to, že to je celý větší baterka, tak když ti hraje jenom hudba, tak jenom využívají větší baterky. Je to velmi metra půl tenčí, nebo kolik. A ta plocha je tam zase celkově větší. A zase jako technologie baterek se někam posunula, protože vlastně iPod Touch se nezměnil, to je kolik dva roky staré zařízení. Za ty dva roky ta technologie... Zase máš nový procesor, že jo? Šetří větší. Já už chápu, jak tam městnali ten foťák. No, ten foťák je asi o 2 mm vystoupí z toho iPodu. A obsahuje 5-megapixelový senzor, který v podstatě je stejně kvalitní jako u toho nového iPhone. Má veškerý technologie stejný. Jenom má menší senzor. To jsou daleko levné kompakt. A musím říct, že fotky z něho vypadají zase jako vždy naprosto úžasně. Je tam taky panorama mod, což zní fajn. Nicméně to, proč ty fotky budou vypadat tak geniálně na iPhoneu, ty různé technologie, tak ty použili i pro iPod. iPhoto funguje i s iPodem Touch. Dřív nefungovalo? Bych se ani neopovážil zkoušet. Ne, nefungoval, nešel vůbec nainstalovat. Tak... Vůbec to neviděl, že? No, protože jsem měký. Jo, tady to popisují. iPhoto for the App Store. Now works with the new iPod Touch 2. A na zadní stěně má zatím nějaké prý tajemné tlačítko, které já vám hned přidám. Tady píšou, že to hlavní by měla být nová kamera, ale že je tam to mnohem víc. To je třeba výpust, víš co? Když se přehřeje, tak... Vypustíš baterka, no? To má klip na za opasek, ježišmarja, jak se tomu říká. Opravdu, abyste s tím mohli chodit a fotit, tak je tam klip na zápěstí. Říkám to správně, jak se tomu říká, pásek na zápěstí, no. A bude držet přes magnet?
Protože to, co tam bylo zvolit, vypadá... Fantazie... Počkej, co? Jak drží přes magnet? Tady máš, tady, toto. No. Vidíš? A k tomu to je připojení, takže to bude přes magnet. To jsou věci. To bych určitě věřil. Pravda, zajímavé. Nicméně... iPod Touch Loop. To jmenuje to řešení. Nicméně natáčet bude 720p, face detection a zase backside illumination. Bluetooth 4.0. Dvoupásmová Wi-Fi. Tak, tak, zase 5 GHz a 150 megabitů přenosová rychlost. Já chci GPS. Ne. Nebo. Podpoje AirPlay Mirroring, konečně. Aha. Což u herního zařízení bylo očekávatelné. A tam byl vždycky limit dvourádor, že jo? Na no. Cokoliv jsem měl dvourádor, tak už měl AirPlay Mirroring. Díky si hrajou zase. Na obou lásku. Teda zajímavě. Musím říct, že hraní s iPhone nebo s iPod Touch na Apple TV je docela zajímavý systém. iPod Touch bude podporovat Siri. Jo? To jsou věci. Všichni víme, že by to fungovalo už dřív. Ale byly čistě marketingové důvody. Tak na. Fungovalo i na iPodu, no, že jo? Kdyby si měl připojení na ten záležitý server, který to zpracovalo. A podle všeho tam argumentovali tím, že tam chybí nějaká podpora v tom čipu, který tam byl pro vlastně překlad toho audia, který mu říkáš, že to textové produkty. iPod Touch v barvách. iPod Touch in colors. Yes. Stříbrná, tmavě šedá, bledě modrá, zeleno-žlutá a červeno-růžová. A teď už máme obrázek, opravdu to tam je nějaký pásek. A doufám, že to bude zase ve třech kapacitách. A neřekl bych, že je to magnet. Myslíš, že se vypadá to, že je to tam, no, anebo jenom, že se tam nějak zahákne. Vám ten obrázek ukážu. A takhle to vypadá. No, někde jsme předvěděli nějaké informace o tom iPodu Touch, protože ten obsahuje Full HD kameru, 1080p, tak což znamená... To pětlo stabilizací. Jo, a těch 720p tím pádem bude na přední kameru. No. Barvy vypadají zajímavě. Přinejmenším, ale to spíš vypadá, že to je kryt. Mně to tak taky případne. Přece nebudou pět barev a teď každý ve třech kapacitách ještě. Ne, ale když se podíváš tady na tu horní část, no. Co to je? Myslíš, že místo pro anténu? Vidíš tady toto? Já si myslím, že to jsou kryty, nebo to jsou ty iPody? To jsou ty iPody. No. Bude místo pro anténu, pokud jsou ty záda kovový, tady tam ten anténu dát musíš. A pozor, jdeme hovořit o sluchátcích. Jo, nový sluchátka. Teď určitě zatrne těm, kteří tvrdili, že takové ty barevné pecičky nebudou určitě Apple sluchátka. A komu by to vadilo? Barevný, já jsem viděl vidět akorát, že mají mít. To bude taky v pěti barevných. Já vím, tak si ukážeme, jak měly vypadat podle... podle předpokladu a rumoru měly vypadat takhle. Teď Phil Schiller hovoří o tom, že sluchátka jsou 3 roky už stejná, ale přijdou nový a jmenují se AirPods. Což znamená, že bezdrátový. Ne, to ještě nevíme. AirPods. A prodalo se, starých sluchátek se prodalo přes 600 milionů párů. Samostatně nebo se zařízení? To by mě taky zajímalo, že to je zařízení jmenou, se jich prodalo 500 miliard, jo. To si myslím, že samostatně. To asi samostatně. No, už je tam máme. Jsou to ta stejná sluchátka. Mají vylepšený design pro ovládání. Nikomu nepřijde zvláštní ten název? V pohodě. Earbuds. Je tam má earphones a in-ear a... Earbuds. Okay. Já přijdu v pohodě? Mě to přijde v pohodě. Víš co? Co chceš vymýšlet? Jako? Máš headphones, earphones? Jako co chceš vymýšlet? Jsou to sluchátka? Jasně. No. Proč by se sluchátka měly nějak jmenovat? Headphones. No právě. Headphones for iPhone. No. Ještě to mohlo být iEars. The Apple One, please.
jsou navržené speciálně tak, aby co nejvhodněji směřovali zvuk dovnitř do ucha, což ukáže malý obrázek z videa, který tady máte teď. Vidíte přesně ty vlny, které míří po sluchovodu přímo až bubínku. Ano, je pravda, že Apple je jedna z mála firm, která si dokáže vyhrát i s takovou blbostí v úzovkách, jako jsou sluchátka. Což možná ospravedlňuje, nebo ne, možná to ospravedlňuje asi i to, protože všichni ostatní mají sluchátka, ale to se nějak jmenují. No, já si pamatuju, že to je ani není tak dlouhou dobu, co třeba u iPodu, když bývaly vlastně ty sluchátka, o kterých mluví, že už jsou na trhu 3 roky, i ty předchozí generace, tak ze všech zařízení, které obsahovaly v balení nějaké sluchátka, tak se vždycky říkalo, že ty Apple jsou nejlepší. A vím, že spoustu lidí, kteří ani neměli iPod, tak si chodili kupovat tady ty Apple sluchátka, protože třeba jako jedni z mála drželi dobře v uších, dobře se poslouchali, ale pravda je, že neměli výrazný pasy, takže by mě zajímalo, jestli s tím nějakým způsobem se posunul někam dál. Mají spoustu, obsahují spoustu akustických prvků, jako je nějaká perforace přímo na těle těch sluchátek. Aby, z toho taky, tak. A v prodeji budou moc pěkné prosvitné krabičky. Aby vám to nevytvářelo nějaké akustické tlaky přímo v uších. Takže vypadá to všechno zajímavé. No. Balení vypadá stejně jak iný, že? No, ano, ano, vypadá podobně, to tam je to trojúhelníkový, ale velice, velice podobný. Předpokládám, že ty sluchátka budou ke všem novým iPodům a iPhoneům. Available today. A myslíš, že ty in-eary nechají? Ty současné in-eary? Nevím. Jsou přiloženy k novému iPodu Touch, novému iPodu Nano a k novému iPhoneu 5. No teď tak napadá, že nemluví o šaflu. Právě mluví o šaflu. A teď mě tak napadá... 2 GB za 49. V nových barvách, stejný nových design. Barvách. Stejný design, stejná cena, pokud se nepletu. Jo, stejná cena. 16 GB za 149. To je stejných barvách. Ale to je nano, ano. Mě překvapuje, že se to ještě prodává. A klasický tam bude furt bez tak. Tak co na tom chceš hledat? Já ukazuju jenom jednu verzi těch sluchátek, myslíš, že i u iPodu nano bude verze s mikrofonem? Nebo že to zase budou? Ale to ty sluchátka vypadají stejně, jen zezadu, buď má nebo nemá mikrofon. Jasný. I v současné době to tak je, takže si myslím, že... Ne, na druhou stranu, proč by tam ten mikrofon nebyl, ale na co ho u iPodu nano mít, že? No, tam je diktafon, že? Ale chápu to správně, že v prodeji zůstává i starý iPod Touch? Jo, starý iPod Touch za 192 dolarů. Stejně tak, jako to by bylo dřív, že jo? 16 GB a 32 GB verzi. Nový iPod teď bude v 32 GB a 64 GB verzi. Začínají jako hodně rozširovat tu nabídku celkově. A hlavně do toho nižšího cenového segmentu. Že nechává staré v uvozovkách výběhové modely stále v nabídce, aby pokryly i nízkou část cenového segmentu. Ale iPod Nano není v osmičce, vidím dobře. iPod Nano jenom 16 GB verzi. Ano, za 149 dolarů. Takže je tam teďka prostor mezi šaflem a nanem větší než tam... To si nemyslím. Ne. Jako máš pravdu, ale... Jako kapacitní, nemyslím cenový. Myslím, že máš 2 GB a pak máš 16 GB. Jasně, že každý má úplně jinou cílovku, ale máš tam... A na pódium je opět Tim Cook zpět. Co, kde celý po ten iTunes? Jo, ještě v červené, to bude. Červený jsou krásný, no. Pokud si koupíte jakýkoliv Apple produkt červené, přispíváte tím na boj proti AIDS v Africe. Přímo z marže. Teď nám ukazují reklamu ze všech iPodů. Každopádně nezapomeňte dneska tak kolem 11. půl 11. se podívat na stránky Apple, určitě tam už bude ke zhlédnutí vlastně záznam. Oficiální záznam telefonu. Takže si uvažte pořádný hele kafé. A ten klasik teda zůstává nebo nezůstává? Minule už tam taky vůbec nefiguroval, nakonec se do teďka prodává. Že? Takže... Mě by to strašně mrzelo, kdyby si...
Třeba až se mi rozbije můj klasik, tak nevím, co bych... Tohle je takový držení na kapačkách. Oni ho už 2 roky nějak neupdatovali a jenom ho ještě prodávají. Není to tím, že to zařízení, nebo ten hard disk, který je ve měsíc, tak se taky neinovuje. Tak ono vlastně vzhledem k tomu, jak funguje synchronizace v iTunes, tak jako není kam. Jo, vlastně, že to máš 320 GB a kdybys to fakt opravdu zaplnil veškerou hudbou... 160 je tam. Nebo 160, kdybys to jakoby fakt celý využil, tak... Majitelé MacBooku Air by to nedokázali ani zesynchronizovat, protože by neměli kam. Takže ono jakoby zvyšování další kapacity u to vypadá, jak jsme iPodů. Končíme, hodinu a půl. Zrovna měsíc, co jsme dneska viděli. Ano. Nový iPody, nový iTunes, iPhone 5. Takže vlastně všechno, co se předpokládalo, že se stane, tak se stalo úplně přesně tak, jak se předpokládalo. A co se předpokládalo, že se nestane, jako je třeba iPad mini, tak se skutečně nestal a bude za měsíc. Takže já očekávám, že za týden budou nové iMacy, tiše, velmi tiše. Mm-hmm. A nové mini, Macy mini. Mini určitě, iMacy těžko říct. Do měsíce. Já říkám, že do měsíce budou nové iMacy. Jako by dávali smysl, kdyby si iMacy podrželi na leden, aby něčím rozumným vykryli vlastně slabý první kalendářní, druhý fiskální čtvrtletí, aby tak měli co prodávat. A i Macy jsou od březu 2011. Dva měsíce ještě vydrží. Na březu pocit, si myslím. Nebo prázdně, nebo letní prázdně. Mně to přijde moc dlouho. Už teďka je to více jak rok. A kdyby si všechno vyhodili ven v předvánoční sezóně a pak v té slabé povánoční sezóně určitě si tam budou chtít nechat nějaké produkty. Já si myslím, že tam budou určitě jiné věci než iMac. Možná většinou, co si pamatuju, jak lednu bývalý nový MacBooky. To by mě nadal větší smysl. No. Možná, víš co, v lednu by byl 13-palcový Retina MacBook. To by tak odpovídalo. Já si myslím, že do měsíce opravdu... Foo Fighters. Music na podio Foo Fighters. What? Stylově, no. Jobs miloval hudbu a vždycky, když byl hudební keynote, tak si pozýval nějakou kapelu sebou nebo nějakého významného zpěváka. A dneska tam je Foo Fighters. To asi bude tím, že Tim Cook má jiný repertoár hudební. Proč ne? To se obávám, že až skončí hudební kryt, tak bude konec. Tak vypadá. Takže zklamání nebo nesklamání nebo nadšení? Já myslím, že jsme byli tak trošku před zklamáním, už s tím se uniklo, takže jako zklamaný vyloženě nejsou. Já zklamaný nejsou, totiž já trvám na tom, že každý měl svou fantazii a vysoké očekávání a každý si jako kdyby vyfantazíroval to, co chtěl. No je důležitý si vás uvědomit, že teďka ukázali to, s čím budou rok bojovat prostě. A rok tady v tom odvětví je šíleně dlouhá doba a to se může ukázat spoustu věcí, jako na straně konkurence. Mě zajímají teďka dvě věci. Jaká grafika je v A6 čipu a kolik paměti tam je. A, to jsou dvě věci, které budou hodně rozhodovat. Já si myslím, že po hardwareové stránce s tím Apple nemá problém. Prostě ten ve všech ohledech překonává iPhone 4S, který je prostě suverénně nejprodávanější zařízení vůbec na trhu. A je teda pravda, že za poslední měsíc a půl, nebo za jak dlouho, už Galaxy S3 přeprodala iPhone 4S, což je jasný, že jo? Prostě to je čekali na nový iPhone a byl to si jejich stát. Taky hlavně srovnáváš konec životnosti jednoho produktu se začátkem jiného, že jo? Kdybych srovnal line-up obou dvou prostě v době uvedení, tak se to srovnávat nedá. Jako já nepochybuju o úspěchu Galaxy S3, jo, to já jim to přeju. Nicméně... Já to zrovna nepřeju, ale tak OK. Zrovna Galaxy S3 teda mě moc neobouzila, ale... Jako, já si myslím, že kdybych teďka řekl, že nový iPhone je nejprodávanější device, prostě minimálně letos do Vánoc v milionech kusů, tak... A bude jednoznačně jako... Jako já věřím, že se prodá do Vánoc bez problémů 20 milionů kusů, že to maximálně stíno vyrobí. Tohle je ten iPhone 5, na který čekali lidi, že jo? Já jo. Ve skutečnosti. Já jo. Ne 40, ale to je prostě iPhone 5. Já teda mám nový iPhone, protože mě přestal fungovat a při reklamaci jsem dostal novej. Nicméně, no takhle začím nebo ať se na mě nedívá, jsem se těšil na nový produkt hodně. Tak Apple už poslal tiskovou zprávu na nový iTunes.
iPhone 5 už chodí tiskové zprávy. To znamená, že už na Apple.com by mohly být nové produkty, pokud se jejich stránky nezhroutí. Nejsou. A Store zatím je stále... Zatím nikdy nic. Store je stále dole. A správný připomínka, opět jako námět v diskuzi, že dá se očekávat, že i některé věci můžou být updatované i dnes úplně tiše, jako například minulé AirPod Express. O kterém no, nebo Mac Pro, že? Nebo Mac... No, to byl takový update, který vlastně ani nebyl update, ale... No, třeba bylo jenom... A na jednu stranu opravdu AirPod Express byla velká změna, jak designová, tak funkční. Super, prostě. No, a nikde o tom Apple se nezmínil jediným slovem, ani myslím tisková zpráva na to nežádá nic. Že se objevil tichoučko. Ale to musím říct, že je klobouk dolů, že to je prostě rozhodně zařízení, který bude první, který si teď od Apple koupím. Protože... Prostě ty routery od Apple jsou neuvěřitelně kvalitní a doma prostě to, co mám teďka od Asusu za 3 500. Snaha se cení, ale prostě ta kvalita je otřesná, takže se těším, až si koupím Apple routery. A taky jsme se nedočkali, jako vidím, že spousta z vás očekávala, že se dočkáme iWorku updateovaný, který vlastně máme taky dobrý od roku 2009. Stejný iLife. Představili se podávat někdy v dubnu 2009, což už je... Oni si možná myslí, že... Oni jako, jasně, Apple do nich přidává nové funkce. On, přesně tak, oni si myslí, že ty updaty, které postupně dělají, že stačí. Že já vám řeknu, že na jednoduchý dokument to bohatě stačí. Ale když v nich píšete jednu, dvě diplomky a bakalářku a tak dál, tak prostě napsat tam 120 stran a vložit do toho veškeré obsahy, které v podstatě různý věci, které máte ve směrnicích té dané fakulty, tak v Pages jsem občas se zapotil. Jako nešlo třeba vložit dva obsahy, já jsem potřeboval obsah na kapitoly, obsah na obrázky, obsah na tabulky a mohl jsem dát jenom obsah na kapitoly, ale všechno jsem už psal ručně, protože když jsem tam vložil znovu druhý obsah, tak mě do něho vložil to stejně. Prvním. Takže ne, to není nic pro mě. OK. Takže konec? Podle všeho konec. Konec. Kapela hraje druhou skladbu, takže počkáme, že by bylo vám film po kapele, to se moc nedá očekávat. To asi ne. Takový, ale... Uvidíme. Mě by zaujalo Nano. Tebe zaujalo Nano? Mně se líbilo to předchozí Nano a to současný jakoby hodinkový. To bylo zajímavé, ale nebylo to ono. Mně chybí hodinky. Já jsem se tak těšil, že Apple vydá hodinky. Mně se líbí, že konečně opět umí přehrávat videa. Že iPod, ano, což není, jako když to vezmeme, jakoby není to zrovna nejlevnější přehrávač. Nemá kameru, že ne? Podle všeho nemá kameru, ale na to, že to není zrovna nejlevnější přehrávač, stojí kolik 3 500, ta základní verze, tak u přehrávače za 3 000 by člověk opravdu počítal s tím, že by video přehrávat mohl. Mají dobrý, tak mají to zpracování a v rámci těch malých displejů, tak to výborně reaguje na dotyky, to prostě jakýkoliv, cokoliv srovnatelného, tak prostě nefunguje ve srovnání s tímhle. No. Nevím, mě iPod Nano nikdy nějaké přilom srdíčku. Jsem měl jenom ten první, víš co, když to vyšlo. Jednogigový model. Smutný příběh. To byly časy. Hezké. Číslo, počet uživatelů, kteří nás dneska sledovali. Vy určitě to vidíte dole, té ještíce. Děkujeme všem. Doufám, že se vám 10 000 líbilo. Za celou dobu to vidělo. Což bylo furt okolo těch 500, kterým to bylo. Děkujeme všem, ať je vás kolik chce. Děkujeme. My za to nemůžeme prostě, za to může Justy. My jsme to tak nemohli. Jako je potřeba opravdu počítat s tím, že jako nejsme jediní, kdo dneska používá Ustream pro komentář tady tohle, takže jako tak jak všechny webové služby jsou dneska přetížený, tak i ten Ustream, když se tady sejdeme za týden a problém něco jiného, tak to pojede bez problému, protože jsme se hlavně snažili mít kvalitní linku, aby jsme jako vůbec fungovali, takže máme tady 12 megabitů upload. Takže myslím si, že veškerý možný problémy na naší straně jsme eliminovali již předem. Nicméně bohužel, pokud to komukoliv z vás spadlo nebo tak, tak se omlouváme, ale opravdu víc jsme toho udělat asi nemohli.
Podle všeho je updateován i český Apple web, což by bylo. Updateován český Apple web? Moment. Ano, skutečně. Hmm. Ale český Apple web, je, opravdu, když si otevřete Apple.cz, tak je na něm iPhone 5 a stránka vypadá plně lokalizovaná. Což je asi poprvé. Co je dřív než americký. No, v podstatě stejně, tak jako budou pouštět stejně. Ale je to fakt asi poprvé v historii, nebo co mě napadá, že by český web českého Apple byl něčem zároveň. No je to tak, na spodní straně... Zkus pustit video, jestli bude nějak lokalizovaný, nebo nedej buk s titulkama, čemuž sice nevěřím, ale... Odkaz na video nefunguje teda. No, tak oni tento stránku asi ještě... Ještě asi updateují, ale... To by jede? No nech si svoje jede, počkej. Jsou tam titulky? Ne. Takže je vám, jo. Ale stránky teda ale jsou... Ale si můžete pustit Jolího. Nebo amazně. Musím říct, že co se týká toho displeje, tak to vypadá teda úžasný. Hlavně mě zajímá, jak na tom bude konečná podoba mapu. Na Apple.com jsou i updaty, teda parametry. Tomu, komu jede, tak už jsou podrobné parametry. My se na to podíváme určitě v následujících dnech. Počkáme si na první zkušenosti těch, kteří to budou mít přímo na místě v ruce. A budeme se podrobně věnovat všem tady těm novinkám. Já mám pocit, že iPhone 4S podporoval ruský GLONASS. Nicméně tady je oficiální zpráva u iPhone 5, že integruje podporu GPS a GLONASSu. Takže asi pravděpodobně bude vybírat ten nejdostupnější a nejkvalitnější signál a bude si brát jenom GPS pozici. Neměla to 4S. Já vím, že nějak nějakého telefonu jsem to zatím... U 4S to bylo, ale tam to bylo velmi jako tiše, že to nebylo nějak jako propagovaný. A tady je to přímo v popisu, že obsahuje podporu GLONASS. Bylo tady položka accessories, bylo to tady dřív? Prostě... Jo. Myslím si, že jo. Vláďo? Prosím? Accessories tam bylo takhle. Jo. Tak. Zajímavá cena a redukce z nového konektoru na starý. No ano. Vrátíme se za chvíli online. Teď ještě tam ta cena není. Hlavně by mě zajímalo, za kolik se u nás bude prodávat iPhone 4. Ten by mohl být za 9999. Oni mají vlastně sekci vlastně iPhone. Že co? Oni mají vlastně Je možný, že to ještě nepředělali. Nebo nejsou to nový jiný iry? To tak vypadá. Nevypadá, to je to nějaký mladší, tady to vypadá stejně. Uvidíme. No, tak co, nadšení, já jo, iPod hroznej. Ano. iPod tak... Mě právě se iPod nelíbí. A jako na co bys to používal to, ano? S tím, co máš furt po kapsu? Takhle, já teda poka používám na hudbu i na video, prostě furt klasika. A teď jsem byl ve fázi, že jak se kolikrát vypadlo, že mi skončí. Jo, on nemá ten špatný displej, on to musel nemá. 320 na 240. Ale ty body jsou, dá se na to koukat? Když to dáš třikrát na výšku, tak bude displej mýho iPhone. Já vím, já jsem na tom sjel celý série Star Treku. Já jsem se když si díval na 93 jako, na seriály, když jsem jezdil do školy. No, pak jsem byl jako v situaci, že kdyby mi odešel klasik, což má nějaký ten rok, což budu mít 2 roky, 3 roky určitě, tak nebyl jsem v situaci, že bych si se dobře rozhodl, který zařízení by ho jako by plně nahradil. Tač je něco úplně jiného, a iPod na mé funkci je zase jako velmi omezený, a shuffle je shuffle. A nebo jestli vybět iPhone, jo? No. A teď? A tak zrovna 40 hodin audia na iPhone, jako to... Když bych poslouchal. Já třeba no, jsem měl... Jasně, ale takhle jako na tom, když budeš poslouchat tu hudbu, tak tu hudbu si opravdu odposloucháš 40 hodin. Na tom iPhoneu si kousek odnaviguješ, podíváš se na kousek webu a hned jsi na polovině. To... Je strašně pravda. A hlavně třeba jsou jakoby situace, třeba když jedeš na kolo nebo podobně, tak jako praktičtější vzít si jakoby přehrávač, který vydrží víc než ten iPhone. Třeba takovej iPod klasík, celokovový z obou stran, kdybych mu měl vyprávět, co všechno přežil.
No zrovna, vem si, že v klasiku je hard disk, rozumíš? Ten, ale když ho zkoušíš a poslechneš si ho, tak ten hard disk funguje 3 vteřiny na začátku kladěží skladby, než je natáhne do cache a moc se vypne. Takže... Tak zrovna nesmíš padat v těch 3 vteřinách. No tak to nepadá. Zpěla se tam končí písnička. Zastavím. A jo. Na tom něco bude, no. Jako já zajímavý vlastně... příspěvek v diskuzi, to zase budou perly na Apple.cz v překladu. Takže hledejte a kdo najde jako první a píšte nám to třeba do mailu. My jsme zapomněli důležitou věc. A kdo jako první najde chybu v, nějakou v překladu na Apple.cz, tak dostane od nás časopis. Ale jestli jste někdo z Brna, tak kdo si dojde k nám do kanceláře, tak dostane druhý Apple časopis. A řekni adresu. Kohutová 11. Sídlo Tačártu. Nikdo neklepeme. Žádný, že bříky do bývatele. Budem tady, trochu si říct, že do 10 byste nás tu byli schopni zastihnout, takže kdo sem do 10 přijde do kanceláře, tak dostane číslo. A jakože jsme možná schopni obsloužit první 3. Prvních 5 určitě. Prvních 5, je to na vás. A co dál? Co my myslíme dál ještě? Nevím, tak víš co, ještě tady jedno číslo, možná dvě budou, tak to chceš ještě něco? Asi myslím, že to už stačilo. Co je? Pavel Dvořák píše, nak, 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 mio. Takže hlavně nesmíte zapomenout sebou vzít bílou králici. To by mě zajímalo, jestli fakt někdo z vás přijde, jestli máte tolik odvahy. Neříkám, že by se vám třeba nechtělo vědět večer někam chodit, ale vzhledem k tomu, že venku prší, a tak si vemte hlavně igelitku, aby vám ten super Apple magazín nezmokl. No. No, tak co, my to asi uzavřeme, co? Já bych to tak taky viděl. No já se těším, já furt čekám, že třeba někdo zavolá, hej, už jsem na cestě, jako, ne? Tak my tady na těch desíti počkáme. A další SMSka. Sakra. No. Teď se lidi, co se na nás dívají, tak se omlouvají, že už večer pili víno u kino, takže nemůžou přijet. Můžete být pěšky, no, to nevadí, sem jezdí tramvaj. Konečná tramvaj číslo 5, Štefánikova 4. Jestli pili víno, tak je to ještě v pohodě. Pokud nepili... Jestli pili tvrdý, tak už se možná neuvidíme. No my vás uvidíme, ale vy nás ne. Naštěstí můžete poslouchat i audio část našeho video přenosu, takže... Bylo být jiný starosti. Tak, tak. Další SMS. Ze Znojma nestihnou, no škoda. A tak do 10 ze Znojma hodina, že to je 45 minut, ne? Maximálně. Je to hec, je to hec. Pro jedno číslo, co by člověk neudělal. Tak to bude podepsané v vládě. Je pravda, že se můžeme domluvit, že já tu zítra budu prakticky celý den, tak když nám tu jedno, dvě číslo necháš. Takže ti, kteří první přijdou, tak by ho to mohli dostat. Já nevím, kdo to tady nám jde. To chci vidět, co chodat a kombi. Já doufám, že mě máte na Twitteru. Pokud ne, tak je to zavináč Roman Mastalír dohromady bez diakritiky. A tak mě hlavně napište, že já zítra ráno patřu ještě do banky, takže jsme se neminuli. Nicméně u nás u kanceláří máme venku krásný křesílka, takže můžete čekat hodinku, kdyby v křesílku. A já vám pak za tu odměnu dám jeden super Apple magazín. Nemám pro to říct heslo Wi-Fi, aby se to neviděli. Heslo Wi-Fi, prosím, neříkej. Nicméně doma na vrátnici vám paní možná řekne heslo k Wi-Fi, která je tady erární. To je pravda, teď mě došla SMS, že chyby v překladu nejsou, protože texty zatím originální na Apple.cz. Dobře. Ale výzva furt platí, až to někdo zlokalizuje, kdo první pošle chybu. Někteří přátelé nám děkují i z Hradce dokonce. Taky se omlouvají, že to sem asi nestihnou do hodiny. Nicméně děkuji za přenos, my děkujeme. Takže co, jak to uzavřeme? Kolik mě tady necháš super Apple magazínu? Dneska do 10 jeden a zítra jeden, dva? Tři. Takže kdo dneska přijde do 10, tak si můžou nést jeden super Apple magazín. A zítra tu celý den budou ležet 3. Takže kdo přijde první 3, si ho můžou odnést. My tady budeme ležet zítra. My tady budeme taky ležet. Ne, opravdu, já zítra musím ráno prostě do banky, takže dejme tomu, když se tady sejdeme v 10. Kolik nás prostě nesleduje lidí?
Teď jsme něco přes 300. Fakt. Doufám, že teď máme přes 20 z Brna. Já myslím, že už se rozloučíme. Jsme za všechno řekli. Ještě jednou díky, že jste byli s námi. Jsme vás chtěli postupně unavit, asi se dostaneme, že tam nebude nikdo, ale... Já chápu, že u toho vína vydržíte dlouho. Jste nechali puštěné prohlížeči, co možný. Jenom na závěr řeknu takovou drobnost, pokud budou ohlasy z vaší strany jako velký a zajímavý, tak se můžeme domluvit, že bychom se takhle sešli třeba týden 14 dní pokynout. A třeba si pozvali nějaký hosta a mohli jsme probrat to, co se dneska událo a jaká je náhled Android scény na celou problematiku věci. A mohli jsme to celý probrat trochu z nadhledu a s odstupem času. Můžeme se to udělat takový jako třeba pravidelnější pořad. Třeba. Takže pokud jsme vás nenudili, tak píšte nám. Hlavně, když bude zatížený Ustream. To nebude. I dneska to jak chtěl zvládal, takže... Což ne. No počkej, což mám jako normální tiskovku HTCčko. To je vytížení, jo. Ne, já nevím, 19. taky co. Zítra bude Nintendo. Co jo, uzavřeme to. Dobře. Tak jo. Dost, mějte se krásně. Mějte se krásně. Čau. Ahoj. Hezký večer, ahoj. Ještě chvilku. Ještě chvilku vysíláme, takže neběhat sem tam.